Ty jsi přijel na první zkusku na motorce. My jsme teda fakt zvědaví, jestli budete mít 1000 lidí v Brně, že jo? No já vím, že jsi dělal nějaký velký výzkum. Jako ten feed a že jsem tam ty notifikace, to bylo třeba to jsi mohl scrollovat, třeba 10 minut točit kolečkem na ty myši. 2000 absolventů, což je opravdu záslušná práce. Pro mě je to větší a větší výzva a je to jako dobrý vysvědčení pro český trh. Tak bude, jo, i za rok, jo. Máme termín. Tak to zní skvěle. No Jindro, já si myslím, že jsme se poprvé potkali v roce 2012 nebo 2013. Protože 2013 byl první marketing festival, kde jsme byli partnery, ale ty jsi nás určitě kontaktoval dřív, že jo? Protože jsme se na to museli domluvit. Člověče, já nevím, kdo koho kontaktoval na ten první ročník, řekl bych, že možná jste nakonec volali vy. Aha. Ono to bylo tak, že první festival byla docela velká dřina, velký riziko, podobně jako je třeba letos, ale z trošku jiného důvodu. Protože první ročník 2013 jsme neměli prostě žádnou důvěru. Spousta lidí si myslelo, že ten koncept, že možná i včetně trochu vás, prostě my jsme teda fakt zvědaví, jestli budete mít 1000 lidí v Brně, že jo. Ale pak se začali ozývat i prostě pražský subjekty, spousta agentur, včetně vás a bylo z toho jako zajímavé partnerství, no. Takže díky za tu podporu v prvním roce. Ty jsi přijel na první zkusku na motorce. A bavili jsme se, a ty už nepamatuju detaily, ale vím, že jsi byl velmi přesvědčivý z hlediska toho vlastně, co chystáš. A pro nás, a my vlastně je to vlastně 10 let, 2013, že jo. A my od té doby jsme byli partnery spoustu marketingových konferencí, ale tohle byla první. To byla první a pro nás velmi významná. A samozřejmě nás to něco stálo, ale zároveň jsme díky týmu představení věřili, že to bude super. Jo? A rád na to vzpomínám. Já vím, že jsi nějaký velký výzkum, co vlastně účastníci konferencí, hlavně marketingových, vlastně očekávají, co jim dneska nedávají ty konference a co by jim dávat měli. A myslím, že jsi procestoval spoustu konferencí v zahraničí a to mě právě zaujalo. Tak jsem říkal, hele, to by mohlo být fakt zajímavý. A já si do dneska si vzpomínám, když jsme byli u vás vlastně poprvé, že jsme tam měli, tuším, stánek, ty jsi říkal, ať si tam zařídíme ještě něco zajímavého, aby se ty účastníci odreagovali, tak jsme tam měli obrovskou autodráhu, už ani nevím, jak jsme na to přišli, ale prostě byla tam, jo. A já si vzpomínám, že ty první marketing festivaly byly hodně takový technický, že jo, protože tehdy začínalo PPCčko, bavili jsme se hodně o SEO, jo. A vím, že byli hodně zaměření na tu technickou komunitu, ale pak se to změnilo, že jo. Ale ten druhý festival, na kterého mám teda nejlepší vzpomínky. 2014. S Avinašem, s Filipem. Ano, přesně. Tak vlastně pro mě to bylo, a myslím pro spoustu lidí, to byl obrovský posun mentální, protože vlastně ty si přivedl do České republiky Avinaše Koušika z Google, kterýho do té doby nikdo neznal. Je to 10 let a dodnes se používá jeho framework See, Do, Care. A já vím, že tehdy snad, nevím, jak byl známý na světě, jo, Avinaš Koušik, ale myslím si, že tady to udělalo obrovský poprask. A my jsme byli vlastně jednou z prvních agentur, která See, Do, Care snad během 2-3 měsíců začala začleňovat do návrhu marketingové strategii a div se, pořád to používáme. Jo, takže... Já myslím, že za 9-10 let, co já dělám marketing festival a co my se potkáváme s Marketupem, se proměnilo to, co my řešíme, i vy řešíte vlastně dost stejným způsobem, předpokládám to. My jsme na začátku 2013, a to vycházelo ze mě, byli extrémně přesvědčení, nebo já jsem byl extrémně přesvědčený, že prostě všechno to zlato je v té technice. Ať už se to týká nějakých jako nastavování vyhledávačů, PPCček, e-mailingu, z nějakých skriptů, nějakých prostě technických věcí, co prostě naboucháš na klávesnici. A jednoduše řečeno prostě rok od roku 2015, 16, 17 se to začalo měnit. Není to teď úplně opačný, že by všechno bylo jenom nějaká strategická věc, ale myslím si, že se to extrémně posunulo. Když to vemu za nás, jo, za Marketup, jak jsme se posunuli za těch 10 let, co se známe, od roku 2013, tak vlastně v době, kdy jsme byli první sponzoři, nebo mezi prvního ročníku sponzoři, partneři marketing festivalu, tak my jsme tehdy byla agentura, která měla, já si myslím, něco kolem 15 a 20 lidí a měli jsme obrat 10 milionů. Jo. Vlastně teďka po 10 letech máme lidí 70, letos uděláme obrat nějakých 330, 340 milionů
a když si vemu ty naše znalosti tehdy a dneska, tak to se nedá vůbec srovnávat. Jo? Tak jak říkáš, celý ten marketingový obor se za těch 10 let hodně posunul. Na začátku vlastně digitál byl brán jako něco nového, co vlastně nahradí to staré a bylo to hodně právě o té technice, PPC. Jo? Ale vlastně časem se ukázalo, že ta druhá složka marketingu, ne ta technická, ale ta brandová, ta kreativní, vlastně hraje taky velkou roli. A ty si to, myslím, že velmi včas vystihl a tím, jak si změnil ten line-up, vlastně ten obsah toho festivalu, tak si vlastně pomohl edukovat tady celou komunitu v České republice, která vlastně díky tomu, o čem se tam mluvilo, těm zahraničním guru, který tam vystupovali, tak si myslím, že si pomohl změnit mindset, že marketing je vlastně musí být vyvážený. A to, jak to performance, ta technická část, která oslovuje fakt jenom úzkou skupinu klientů, zákazníků, spotřebitelů, kteří chtějí koupit, tak tam je hrozně důležitá ta brandová složka, která vlastně buduje mentální dostupnost těch značek dlouhodobě. My za tuhletu 9letou historii festivalu, nebo letos by to měl být 9. ročník, tak jsme přivedli spoustu velkých světových hvězd, ale je na nich vidět zase ten vývoj od té techniky, té strategii. Byl tam prostě Avinaš Kaušik jako velká osobnost, byl tam Larry Kim, což byla nějaká prostě zvláštní písíčková osobnost. Pak tam byl Dan Ariely, jo, prostě zase veliký jméno, obrovsky známý, až skoro jakoby bulvární jako řečník, který mluví prostě o mnohem širších tématech, než vůbec postihujeme my. A potom jsme se začali stáčet vlastně do těch online ročníků a od toho roku 2019, 2020 na lidech okolo Marka Ritzna, Peter Field, Les Binet, Grace Skite, ale taky spousta tady z těch lidí nebo některý tady ty lidi představí i letos na 2024 a některý, který třeba jmenují, se představí i v roce 2025. Už máme na to taky plán. Tak bude, jo, i za rok, jo. Máme termín. No, tak to zní skvěle, to zní skvěle. Pro mě ten nejzajímavější ročník byl asi ten druhý, kde vystoupil Avinaš Kaušik. Stejně tak jako ten první ročník, tak ty si chtěl po těch partnerech, aby přinesli něco zajímavého, co vlastně pobaví účastníky i mimo těch přednášek. A my jsme ten první rok měli autodráhu, že jo? A ten druhý rok jsme si říkali, hele, co bychom tam mohli přinést, aby to fakt zaujalo ty účastníky. A já si tehdy pamatuju, že protože jsem dlouholetým čtenářem měsíčníku Forbes, tak jsem si vzpomněl, že jednou byl na titulní straně hrozně zajímavý chlapík, jmenoval se Průša, s 3D tiskárnama. A tak mě napadlo, hele, co kdybych tomu Průšovi zavolal a domluvili bychom se, že by byli s náma na té konferenci na stánku a že by tam představili ty skvělé 3D tiskárny. A já jsem mu zavolal a on s tím souhlasil, což bylo naprosto skvělý. Takže já si právě ten druhý ročník pamatuju, že jsme tam byli společně s 2 Průši, protože oni jsou, myslím, 3 společníci, 2 jsou bráchové, jestli se nemýlím, a ten třetí se jmenuje úplně stejně, i když nejsou příbuzný. A strávili jsme s nima na stánku 2 dny a bylo to skvělý. Za prvé se viděl, jak funguje 3D tiskárna, za druhé to vzbudilo obrovský zájem všech účastníků, takže taková vzpomínka se mě pojí vlastně s tím druhým marketing festivalem. Moje nejoblíbenější ročníky, první měl obrovský kouzlo, protože u jakýkoliv projektu, který startuješ a prostě z 0 na 100, ten prostě prvotní. Já si pamatuju, že když skončil první festival, já jsem šel do metra na nějakou tu party, tak já jsem měl prostě Twitter, jako ten feed a že jsem tam ty notifikace, to bylo třeba to jsem mohl scrollovat, třeba 10 minut točit kolečkem na ty myši. Pozitivní reakcí potom, kdy ty lidi prostě to skončilo a byli strašně překvapení, jak to bylo. To byl fakt jako obrovský krok. Prostě stálo to půlku než běžná konference, bylo to 3x delší, bylo tam prostě jenom lidi ze zahraničí, bylo to obrovský krok. A potom příští rok prostě už to bylo jenom to zlepšit a už třeba ty ovace nebyly tak velký, protože lidi už byli zvyklí na lesos. Ale 2014 byl taky určitě jakoby prakticky highlight, ale potom určitě 17, 19 ty pražský ročníky taky nebyly špatný. Ritzen, pak tam byl Avinaš znova a pak spousta dalších hvězd, takže, ale teďka máme 2021 online ročníky, který jako prostě já nechávám trochu zapomenout a teď se extrémně soustředím na ten návrat na ty pozice, kterou chceme zaujmout znovu. Během covidu, že jo, jsme spolu mnohokrát mluvili a ty si uvažoval, zda dělat marketing festival v době, kdy je pandemie, nebo nedělat, protože nikdo netušil, jak se to bude vyvíjet. A vlastně pak si, jestli se nemýlím, přišel s 2 online ročníky, je to tak? Což byla asi docela řehole, všechno převízt do toho onlineu, natočit, cestovat za těma přednášejícíma.
ale nám to strašně pomohlo v tom, že vlastně vznikla krásná vlastně videozáznam těch přednášek a my ho mnohokrát využili interně, protože když jsme vzdělávali lidi třeba na evidence-based marketing a tyhle věci, tak jsme si vybrali videa Marka Ricna, Petra Fieldale z Beneta, Toma Rouche, jo, a úžasný, protože vlastně když jsi na konferenci, tak kolikrát to proletí, jo, ale když máš k dispozici ty záznamy, které jsou, a myslím, že to nebylo jednoduché udělat záznamy, které mají opravdu informační hodnotu, jo, a oni měli, tak to můžeš používat dlouhodobě i pro vzdělávání lidí v agentuře a to si moc cením. Pokud se mě někdo zeptá na to, jaká je úroveň marketingového know-how v Česku, tak já myslím, že ty na to budeš mít lepší odpověď. Prostě budeš mít tu znalost trošku lepší. Já to můžu vnímat jenom z pohledu toho, že servírujeme ten content a vybíráme ten content pro český trh a já jenom zase můžu jednoduše říct, že to je větší a větší výzva. V roce 2013 bylo jednoduchý přivést téměř kohokoliv ze západu, ne úplně ze zahraničí, ale prostě ze západu, z Ameriky, z Anglie, přivést kohokoliv na nějaký PPCčka nebo na nějaký prostě konkrétní subjekt, na nějaký konkrétní problém a vždycky to bylo jakoby docela posun a lidi tady mohli říct wow, ale myslím si, že jsme jakoby hodně dospěli a ty budeš vědět možná líp konkrétně na spoustě úrovních a ty prostě není vůbec teďka možný přivést náhodný set prostě přednášejících ze zahraničí, který budou dál než my, to určitě není a myslím, že pro mě je to větší a větší výzva a je to jako dobrý vysvědčení pro český trh. Já s tím souhlasím. Jo. Ten český trh se ve znalostech marketingu a vůbec marketing je věda, že jo? To není žádná pavěda, to je věda. Evidence-based marketing, řada řečníků o tom mluvila. Já myslím, že se hodně posunul a v tom si hrál ty určitě a festival, který pořádáš, v tom hrál jako mamutí roli. Já se dneska umím představit, že spoustu agentur i digitálních, které byly dříve hlavně o výkonnostním marketingu, tak dneska moc dobře vědí, že ten biznis je ovlivněný tím brand buildingem a co musí dělat. Znají ty jména, snaží se to aplikovat. Samozřejmě na straně zákazníků, klientů, inzerentů, tak ty velké značky, které prostě jsou na trhu dlouho, Mars, Coca-Cola, Procter Gamble a spoustu dalších, tak jedou podle těch principů. Ale pak je spoustu lokálních firm, ať už to jsou e-commerce firmy a další, a ne každá je tak, řekl bych, odvážná, aby šla do podpory brand buildingu a tyhle ty věci realizovala. Takže tady vidím ještě jako docela velkou úlohu pro nás marketéry a i pro vás, kteří pořádáte konference, aby jsme ten mindset změnili, aby vlastně, to je jedna věc. A druhá věc je, že stále spoustu lidí v České republice v uplynulých letech, a já jsem patřil mezi ně před 30 lety, bere jako největší bibli marketingu Filipa Kotlera, jeho modrou knihu, která vlastně samozřejmě obsahuje spoustu dobrých věcí, ale taky spoustu věcí, které nejsou ověřené. A myslím si, že je potřeba, aby ten evidence-based marketing, ať už reprezentuje Ehrenberg Bass z Austrálie, Byron Sharp nebo Jenny Romaniuk, a nebo například Les Binet a Peter Field a řada dalších, tak aby byl do nějaký míry obsažený v osnovách marketingu v České republice. Vím, teďka se na tom pracuje, protože AKA, víš, jsme součástí Asociace komunikačních agentur, chystá studium, a teďka nevím, jestli to je na VŠE nebo nějaké další vysoké škole, možná i s přispěním Ehrenberg Bass institutu, což by bylo skvělé, protože to vlastně pomůže vlastně posunout celou tu marketingovou komunitu, ale vedle toho vlastně vím, že ty pořádáš už řadu let Digisemestr, který má desítky, stovky účastníků každý rok, je to tak? 2000 absolventů, no. 2000 absolventů, což je opravdu záslušná práce a to by asi nemělo být opomenuto, když se o tom bavíme, protože tam vedle Marketing Festivalu tohleto má možná ještě větší vliv, protože to není jenom jednodenní konference, ale vlastně dlouhodobá výuka. Teďka tam máme třeba 2 lidi. Jo. U vás, jo, z Marketapu, takže určitě myslím i tohleto jako velmi dobrá jako pomoc ten český trh nějakým způsobem vychovávat a ukazovat mu ty nejnovější trendy. Zúčastněte se spolu s námi letošního Marketing Festivalu na konci února. Já myslím, že to bude opět perfektní jízda a já se na to už osobně těším, že se potkám nejen se svými známými, ale potkám nové tváře. My na aktuálním ročníku pracujeme rok a půl. A bude tam strašně moc zajímavých přednášek, hrozně moc, ještě větší počet workshopů, spousta příležitostí se seznámit u nás s 1200 seniorními marketéry a proto vás zvu na Marketing Festival do Brna.